mě je to strašně srdcová záležitost. Určitě máme strašně tenisových zážitků, Fed Cupy, Davis Cupy, Peťa Kvitová, Grand Slamy a tak podobně. Takže pro mě tohle je asi nejvíc a já zůstávám u tenisu. Tak já bych se chtěla podívat na finále Honzy Kodeše ve Wimbledonu, protože slyšela jsem, že to byl výborný zápas a hlavně mám tam svoje osobní jakoby vzpomínky s tím kurtem spojený a zajímalo mi mě to, jak to bylo v té době, když hrál on.